Hezké dobré odpoledne, vážené kolegyně, vážení kolegové, dámy a pánové. Nouzový stav je něco jako výjimečný stav. A výjimečný stav má být vždy něco opravdu výjimečného, nikoli však téměř trvalého. Zvláště pak, když je to spojováno s omezením občanských práv obyvatel naší země. Takový stav pak ztrácí svoji funkčnost, svoji funkci i opodstatnění, notabene, když nepřináší žádné výsledky. Naopak nastoluje mocenskou svévoli vlády, která si jim pouze usnadňuje svoje vlastní vládnutí a na prvním místě zadávání zakázek bez výběrového řízení. Už geniální Albert Einstein kdysi řekl, že definice šílenství je dělat stejnou věc znovu a znovu a očekávat jiné výsledky. Přesně toto vláda už déle než rok dělá. Její opatření nefungují, ale jak na to reaguje? Víc a stále na delší a delší dobu utahuje stejné šrouby. Policie, namísto aby honila zločince, vertuje na hranicích okresů, a když někdo odmítá, nesouhlasí a nechce se podvolit nesmyslným nařízením, je s ním zacházeno málem jako s těžkým zločincem. Za souhlasného pokyvování ministra vnitra Hamáčka a některých dalších. Pánové Babiš a Hamáček se rozhodli, že nás všechny vezmou pod svou ochranu. Ať se nám to líbí, či nikoli. A vedlejší účinky téhle nevyžádané vládní ochrany jsou zničená odvětví naší ekonomiky, krachující firmy, zoufalí živnostníci a zničené existence statisíců lidí. Jistě, někomu to možná také vyhovuje, obzvláště pak těm, kteří žádný dopad vládních opatření v peněžence nepociťují. Jenže v naší zemi žijí miliony lidí, kteří o takovou ochranu samozvaných protektorů nestojí. Žijí tu miliony lidí, kteří mají vlastní rozum, vlastní zodpovědnost, vlastní odhodlání chránit sebe i své blízké. A za tyto lidi já tady teď mluvím. Abychom si správně rozuměli, já neříkám, že v době pandemie nemáme přijímat žádná ochranná opatření. Říkám jenom to, že mají být přiměřená, logická, účelná a časově omezená. Ne, že zastavíme na rok životy všech, všude a téměř na pořád. Opatření, která nepřináší výsledky, ale pouze slouží vládě jako alibi, že něco dělá, jsou k ničemu. Vláda a její našeptávači tvrdí, že nás chrání před smrtí. Děkuji pěkně. Ale zahánět smrt tím, že zastavíme život, není správným řešením. Těch kritérií, podle kterých se musíme rozhodovat, je mnohem víc a rozhodně mezi ně patří kvalita života našich lidí. A jak je takováhle ochrana platná člověku, který po desetiletí budoval svoji živnost, když má všechno pryč? Firmu, peníze, perspektivu. Ne kvůli koronaviru, jen kvůli vládním opatřením. Co je na plat stařence v domově důchodců, že jí vláda všemožně i nemožně, třeba i zákazem volného pohybu, ochraňuje před covidem, když se mezi tím usouží ve své vlastní samotě. Ano, naslouchejme odborníkům, ale všem, nejenom těm pár vládou vyvolených. A když se řídíme čísly, bereme v potaz všechny údaje, ale ty skutečné, nikoli ty účelově zmanipulovatelné, které nám byly předloženy v materiálu zpracovaném ÚZIS, který má být dalším důvodem pro prodloužení nouzového stavu. Prošel si někdo z vás tento materiál? Jedná se o pouhou přehlídku pojmů, dojmů, pocitů, manipulací a zavádějících tvrzení. Pokud bychom měli k dispozici skutečná a tvrdá data, vypadala by situace úplně jinak, a všichni bychom věděli, že k prodloužení nouzového stavu neexistuje žádný reálný důvod.
Ze všech těchto výše zmíněných důvodů já ani a celá Trikolóra další prodloužení nouzového stavu, který neznamená nic jiného než prodlužování zbídačování našich občanů, v žádném případě nepodpoříme. Děkuji.